vzdělávání služeb na zdravotnické pověsti a... Uvidíme, jak si poradí tady s touhle pastí na čtyřkolky. Zatímco druhý... Já si myslím, že Pavel si tam v té... No. A Pavel je zbahení otevření venku, končí jeho vražedného souboje. Bude to čipička, Honza Stajer z Dětmarovic. Boj, uvidíme, který stroj je vítězný, který pilot. Zatím všechno zvládá bratrně. Zásledy žádné nástrahy od svojeho tak, je v cíli. To je se mi zdá, že osoba křížka je na to trošku víc, trochu rychleji, ale já nemůže kamarád. To potom pracuje pod názvem Erik. Taky se a je také v cíli. Pání, to bylo asi způsobeno velkou stroje. Když hlavně třeba i rozváhy, protože přistali toho podmíná. Nedělá ostudu. Má traktorkářů ze Slovenska a svoji jízdu zatím bez chyby. Teď mají očekávání na poslední přítoku zvládá. Nástrahy tráky. Tady se opět ukáže síla křižkolek. Ano.
Je vidět, že speciálu a hodně koukání chvíli, ale... Takže zatleskej! Odstartováno! Tak uvidíme, jak si tahle koncepce povede v terénu. Zase, že zatím bez problémů. Ano. To je trošku větších rozměrů, takže musí touhnout najet. Ano, není problém. Uvidíme, co s touhle potřebnou nástrahou. To je zvolám tuhle jámu. Poslední úsek. Tady je spláta venku. A je to tak. Musel mít tehle jám nějakou mít fér. Navíc tam světanou, tak máme plnou díru zrážky. Poslední to hledá. Poslední minuty zbývají do uzavření startovní. Pouze jedna jediná odvážná žena se našla mezi těmi tisícovkami lidí, co tady dnes. A pan Hofer zdá se už dokončí svoji jízdu. Ale není. Je venku. Yeah.